Obraz nám krásně ukázal, že dát dohromady společenství, to něco vyžaduje. Především, že se člověk, který má svou svobodu, musí něčeho zříct, aby mohlo vzniknout něco nového. Nikdo mu to nenařizuje, on je svobodný. Ale kdyby každý pokračoval v tančení tak, jak se mu zachce, nikdy bychom ten obraz nezahlédli. Máme-li dnes něco říct o společenství? Myslím, že je nám všem jasné, že hovoříme o společenství církvi jako o něčem jiném, než když jde třeba o sportovní klub, který je spojený jedním cílem, vyhrát v soutěži. Nebo bandu loupežníků, to je taky trochu něco jiného. Ale to není ani společenství třeba spolužáků. Hovoříme-li o společenství v církvi, myslím, že můžeme říct, že je to společenství, které společně prožívá svou víru a raduje se s ní. Když Kristus založil církev, nezaložil jednotlivé křesťany, ale založil společenství. Už k podstatě křesťanské víry patří to, že se žije společně, že se žije s druhými. Teď dovolte, abychom se podívali trošku na ten duchovní pohled toho křesťanského společenství. Kdo uvěřil v Krista, má osobní vztah ke Kristu. Mluví s ním v modlitbě, naslouchá jeho hlasu ve svém srdci, ve svědomí, setkává se s ním ve svátostech, čte jeho slovo. Ale myslím, že musíme říct, to je ještě pořád málo. Jo. Ten, kdo má Ježíše opravdu rád, chce s ním žít a chce zakoušet jeho blízkost. A to je právě možné ve společenství. Vždyť Ježíš slíbil, kde jsou dva nebo tři v mém jménu, tam jsem já uprostřed nich. Ale co znamená být v Ježíšově jménu? Být v jeho lásce. Milovat. Sice když řeknu slovíčko milovat, vím, že lidé si to představují velice různě. Ale tady nejde o cit. Nebo vzpomínáte, že Ježíš taky žádá, abychom milovali všechny, i nepřátele. Dovedete si představit, že bych plnil Ježíšovo přikázání tak, že jdu naproti nepříteli, který mě jde rozbit hlavu a mně se štěstím chvěje srdíčko, protože ho mám rád? Myslím, že to Ježíš po nás určitě nechce. Když Ježíš hovoří o lásce, hovoří především o naší vůli. Milovat druhého znamená chtít pro něho dobro. A to můžu chtít pro každého. Bez ohledu na to, jestli je sympatický, bez ohledu na to, jestli je dobrý. Ale aby to bylo dobro, tak jak ho taky on chápe, musím se podívat jeho očima. Tak jak jsme viděli scénku před chvílí, tak jsem kdysi viděl takovou parádní scénku o smutném kačátku. Už jsem ji mockrát vyprávěl, ale já si to neodpustím. Chodí smutné kačátko takové po dvoře a teď přijde slepička a kouká pořád. Jako, jestli by, proč to je takové smutné a chce mu pomoct a pomůže mu skutečně, to nese mu zrní. Kočorko se podívá a chodí smutné dál. Přijde pes, zahavka, ale když vidí smutek, sám sklopí ocas a za chvilku dojde na to, čím by mohl potěšit kačátko. A udělá to podle svého gusta, jak to nejlíp umí. A donese bezvadnou špikovou kost.
A k čemu je to kačátku? No tak se seběhne celý dvůr. Kačátko je pořád smutné. Až nakonec tam připlachtí mráček, který z rukávu filie hrnek vody. Kačátko se napije z kaluže, protře si křidílka a spokojeně odchází. Mně se to moc líbilo, protože to, co si říká. Abychom dobře pochopili, co je pro druhého dobro, musíme se umět podívat jeho očima, nebrat to pořád podle sebe. A to je někdy náročné, ale je to strašně užitečné i pro nás samotné, protože když se začneme dívat očima druhého, vyjdeme sami ze sebe. Někdy víte, že máte problém s tím svým já a člověk zvládá, nezvládá nálady a tak dál. A najednou, když se začne dívat očima druhého, tak na to svoje zapomene. A když se pak podívá zvenku na sebe, tak vypadá úplně jinak. Ty problémy už nejsou tak hrozné. Dívat se očima druhého. Ale vždycky to nemusí znamenat, že ten druhý to vidí dobře. Neznamená to, že vždycky musím chtít opravdu to, co ho napadne. Podívejte se na malé děcko. Když bere ostrý nůž do ruky a chce se s ním hrát, maminka mu ho sebere. Děcko brečí, chce se s ním hrát. No ale matka ví, že to nejde. Když chce nemocný jídlo, které mu velice škodí a má ho zakázané, dáte mu ho? Když se mladý manžel zakouká do sousedky pěkné, budete se dívat jeho očima a budete říkat, no tak mu to dopřejme? Musíme se dívat očima toho druhého, ale ve světle Boží přítomnosti. Jenom v tom světle vidíme dobře. Víte, že světlo dovede krásně věci zkreslit? Divadlo toho velice dobře využívá. Když se použijí barevné reflektory, jak jinak věci vypadají. A tak taky záleží na tom, v jakém světle se na věci dívám. Musíme mít dobré světlo, abych dobře viděl. A jen světlo Boží přítomnosti mě ujišťuje, že se dívám v lásce dobře. Řekli jsme, že láska dává dohromady společenství. Ale řekněme, že jen láska, která dá zakusit radost z Ježíšovy přítomnosti, musí být láska božská. Že, co to znamená milovat jako Bůh? Božský. Jsme toho schopní? Nebo je to vůbec možné? Není to nesmysl? Jak miluje Bůh? Bůh je láska, říká písmo. Bůh je láska. To znamená, že Bůh nemůže nemilovat. Kdyby nemiloval, nebyl by. A to je nesmysl. Bůh miluje, protože je. A proto miluje pořád, proto miluje každého, miluje všecky, miluje vždycky. Samozřejmě ho nikdo nemůže v lásce předběhnout, on miluje první. On nás miloval dřív, než my jsme byli. A jestli říkám, že ve společenství se má objevit naše láska jako láska božská, pak to znamená, aby naše láska byla aspoň trochu odrazem té lásky boží. Že by to měla být láska ne kvůli tomu, že ten druhý je pěkný, nebo hodný. Ale protože já jsem otevřel srdce Bohu, který je láska, já ho mám v sobě a pochopil jsem, že Bůh je tak veliký, že ho nemůžu zavřít ve svém srdci, že on musí vyzařovat. A jestli Bůh z mého srdce vyzařuje, já musím milovat. A pak musíme milovat toho, kdo je vedle. Ať je sympatický nebo ne. Musím milovat, ať mě má rád nebo nemá rád, ať mě to oplatí nebo neoplatí. Miluju proto, že mám v sobě Boha, který je láska. Kdybych přestal milovat, znamenalo by to, že jsem se uzavřel Bohu, že jsem Boha nenechal v sobě působit.
Ale teď konkrétně společenství vaše. Možná nemáš společenství. Možná si říkáš, že tvoje společenství je v krizi. Nebo nevíš, co máte dělat. Zdá se, že jiné věci přitahují víc než vaše společenství. Co s tím dělat? Já bych řekl, začni milovat. Otevři se Bohu. A nechej Boha skrze tebe milovat ty nejbližší. A protože láska je vynalézavá, najdete náplň. Protože láska umí vidět hodnoty a radovat se z nich, zmizí otrávenost i pesimismus. Protože láska hledá dobro toho druhého, je taky nejlepším lékem na sobectví, které lidi uzavírá a izoluje. Myslím, že láska je nejlepší vychovatel k dokonalosti, ba i k svatosti. Protože Pán Ježíš říká, kdo mě miluje, ten zachovává moje přikázání. Bude to tedy náročné. Ale kdo zachovává moje přikázání, toho miluje můj otec. A já ho budu milovat. A přijdeme k němu a budeme v něm bydlet. Začneš milovat a Bůh bude v tobě přebývat. Možná jste si už kolikrát řekli, v našem společenství to nejde, já na to nestačím a to by musel přijít svatý, aby to dokázal. Ale může přijít. A nejen nějaký svatý. Ten nejsvětější. Bůh může přijít do vašeho společenství, když ty začneš milovat. Budeš-li to tak dělat, pak se jistě najde někdo, kdo se k tobě přidá. A řekněte si potom spolu docela otevřeně, že oba dva chcete dávat Boha na první místo. Boha, který je láska. Že mezi sebou chcete mít Boží lásku, která miluje jako první a nečeká odměnu. Že chcete zachovávat Boží přikázání, aby ve vás byl Bůh. Aby byl mezi vámi. A když se někdo další objeví, udělejte s ním taky takový pakt božích spiklenců. A nedejte se odradit, když něco se nepodaří, když něco pokazíte. Tady jde o tak velikou věc, že se musí začítat pořád znovu a znovu. Opakujte takový pakt. A buďte si jistí, že Bůh se nedá zahambit ani přetrumfnout nějakou vaší velkorysostí. On bude daleko velkorysejší. I když to nemusí být hned, určitě se nebudete stačit divit, jak fantastické věci Bůh sám vykoná ve vás a skrze vás. To bude společenství. Myslím, že chceme-li vytvářet společenství, před chvíli jsme hovořili tak trochu o tom duchovním pohledu, je potřeba se podívat i realisticky na tu lidskou stránku. Do společenství vstupuje člověk se svými schopnostmi, se svými vlohami, s tím, co umí. A když si uvědomím, že chci tomu společenství nějak prospět, tak sám začnu pracovat na tom, abych něco uměl, abych něco dokázal. Ano, znám spoustu mladých, kteří třeba začali opravdu po svém zabrnkání na kytaru, začali na tu kytaru dřít, protože v tom společenství nebyl nikdo jiný, kdo by tam mohl dobře hrát. A jiní se naučili jiné věci. Sám musí v něčem vyrůst, v určitých schopnostech, které může dát do společného. Tak jsou důležité určité vlohy rozvinuté, ale jsou důležité i charakterové vlastnosti. I kdyby byli všichni na všecko šikovní, dejte je dohromady, když neumí dodržet slovo.
když neumí dodržet čas. Ano, znám takové, když se řekne v 9, tak říkají, no to znamená v žádném případě ne před 9. A postupně se slézají. Dejte dohromady lidi, kteří neumí uznat svou chybu, kteří neumí druhým odpustit, kteří se neumí omluvit, kteří neumí začít znovu, když se něco nepodaří a dát zase důvěru, vydržet nějakou námahu. Chci-li být ve společenství přijatý, musím sám být přijatelný. A musím proto něco udělat. To znamená, že musím i na sobě pracovat, formovat se, budovat svůj charakter. A nejen to. Něco umět, mít charakter, ale třetí věc bych k tomu přidal, že pro společenství je důležité i to duchovní. To, čím je naplněno moje srdce. Mohu se mýlit, ale myslím si, že jsem se v životě už víckrát setkal s opravdovými živými svědci. Možná, že jste to taky zkusili. Z těch lidí vyzařoval Bůh. V jejich blízkosti na člověka nešly žádné hloupé myšlenky a nápady. Ba naopak, člověk najednou šel nahoru, jako by zakoušel ráj, blízkost Boha. Ta z nich vyzařovala. Je-li člověk v hříchu spoutaný zlem, či v milosti naplněný Bohem, to se prostě pozná. Vezměte ubrus na stole za jeden bod a zvedejte. To okolí se bude zvedat taky. Zatlačte do napnuté plachty. To okolí se bude taky dostávat níž. To, jak vypadá tvůj duchovní stav, není jenom tvoje záležitost, protože to má vliv na společenství. Chceš-li, aby společenství bylo dobré, pak ty musíš pracovat na tom, abys ho byl schopen táhnout nahoru. Tvůj duchovní život, je-li dobrý, může to být skutečný přínos pro společenství. V tom nám může pomoct duchovní rozhovor, duchovní vedení, duchovní přátelství, kde o duchovních věcech povídáme. Když řeknu duchovní vedení, tím nemyslím, že budu čekat na poučky nebo budu vykonavatelem toho, co mě někdo přikáže v duchovním životě. Považuji za důležité, když člověk už sám něco o sobě poví, když to, co cítí, ty svoje pocity všelijaké a domněnky, když je nějak pojmenuje. Dokud je věc nepojmenovaná, tak si s ní nevíme rady. Představte si malé děcko, s kterým jdete na procházku a teď kulhá a brečí. Tak jste celý nesví, co se děje, co s ním. No a když zjistíte, že má v botě kamínek, no tak to vyřešíte velice snadno. Ale musí se to pojmenovat a musí se vědět, tady je kamínek v botě. Obyčejně ty naše problémy nejsou o moc větší než ten kamínek v botě. Obyčejně jsou to drobnosti. Ale protože jsou nepojmenované, tak nám dělají takové neurčité špatno. Blbou náladu. Problémy, s kterými si nevíme rady. Proto je důležité umět věc pojmenovat. Když s ní o někom, s někým hovořím, je to, jako bych to říkal do zrcadla. Ten člověk nějak reaguje. Já se v tom nějak najdu. A navíc, jestli se podaří, že jsme s tím, s kým o tom povídáme, v Ježíšově jménu, nasloucháme jeho hlasu, pak on sám nás vede. Tedy, pro společenství je důležité, aby osobnost byla dobře sformovaná, jak lidsky, odborně, tak i duchovně.
Ale když ta osobnost vyroste, tak musí mít odvahu se ztratit, co jsme viděli před chvílí v té scénce. Každý z nich tady uměl ve své svobodě po svém tančit, ale chce-li vytvořit společenství, musí se nějakým způsobem podřídit. Posloucháme nádherný sbor, který s námi zpívá. Ale dovedete si představit, kdyby se dala dohromady několik solistů, kteří by měli zborově zpívat a přitom by nebyli ochotní se podřídit zásadám zborového zpěvu a zpívali by každý svoje solo? To by se asi těžko dalo poslouchat. Třeba, že jsou to skvělí zpěváci. Musí každý sám ze sebe něco ztratit, aby byl schopen vytvořit společný tón jako něco nového, jako novou kvalitu. Tak je to důležité v každém společenství. Ale žádné společenství není na světě samo. Kolem nás jsou taky společenství jiná. A to myslím, že je dobře si uvědomit ještě náš vztah ke společenství vlastnímu a ke společenstvím jiných. Za prvé si myslím, že by tu neměla být konkurence. Ale mělo by tady platit to, co nám Ježíš řekl o vztahu k lidem. Miluj svého bližního tak, jak sám sebe. Máš se moc rád? Moc? Velice? To nemusí být zlé. To může být velmi dobré znamení, že jsi zdal strašně vysoko laťku pro lásku k bližnímu. Jestli budeš mít stejně strašně moc rád i ty druhé, no pak jsi teda dobrý. A to myslím, že platí i o vztahu ke společenstvím jiných. Měj to svoje rád. A těm druhým dopřej, aby měli to svoje stejně tak rádi. To tvoje musí být pro tebe něco víc. Tak jako máš jenom jednu matku, tak jako můžeš mít jenom jednu opravdovou snoubenku a přitom můžeš mít spoustu přátel, tak můžeš mít jenom jedno společenství, ve kterém jsi skutečně opravdově doma, ale nemusíš v něm být uzavřený. Vaše společenství může být otevřené a ty můžeš mít stejně rád všechny ostatní. Tak budeš ke svému mít sice výjimečný vztah, ale k těm ostatním taky vztah krásný. Štěstím společenství je, že patří do veliké církve, kterou spolu vytváří, spolu buduje. Základní jednotkou církve je diecéze. Hledíte na to, žijete celkem podle diecézy. Ale víte, že diecéze je zase trošku velká na to, aby se mohlo pravidelně, každodenně žít ve společenství diecéze, to není možné. Proto biskup, který je zodpovědný za to, že se kolem něho má vytvářet společenství církve, posílá faráře do jednotlivých měst nebo obcí nebo více obcí, aby tam kolem nich se budovalo to společenství. Mezi farnostmi je hodně veliký rozdíl. Ale myslím si, že každá farnost dnes je celkem dost velká na to, a kde není ta farnost dost velká, tak ten farář jich má tolik, že dohromady to určitě tu možnost dává, aby tam vzniklo několik společenství. Ta společenství bývají od sebe hodně odlišná. Mohou být různá. Mohou to být společenství liturgická, která vznikají kvůli tomu, aby se zajistila bohoslužba dobře. Je to schola, ministranti a sbor a tak dál. Ale může to být společenství, které ve farnosti vznikne třeba jako nějaký kroužek charitní a vzdělávací a spoustu dalších. A nebo podle věku. Děti, mládež, rodiče, seniori. Každé společenství má nějaký svůj specifický úkol.
Ale myslím, že je moc důležité, aby ta společenství uměla spolupracovat. Já se domnívám, že kvalita společenství, kromě jiného, se pozná taky podle toho, jestli dovede nabídnout něco pro to větší společenství, pro farnost. Dobrá farnost umí něco nabídnout diecézi. Dobrá diecéze umí něco nabídnout i světové církvi. Pro spolupráci je samozřejmě důležitý zájem o společnou věc. Méně důležité je, jestli děláme reklamu svému společenství, že jsme to udali zrovna my. Jak už jsem řekl, biskup posílá faráře do farnosti. A ten má úkol být jakýmsi koordinátorem všeho toho, co se tam děje. Neznamená to, že on musí všechno vymýšlet. A vůbec to neznamená, že on má patent na rozum. V mnoha věcech ve farnosti laici rozumí tomu líp než farář. Ba dokonce i v duchovních věcech to tak může být. Duch svatý se neváže na svěcení. A může i duchovní dary dávat laikům větší, než dá tomu knězi. Ale jenom biskupům dal pán charisma, nebo určitě jim dal charisma rozlišování a řízení. A Urs von Balthasar, známý teolog, kde si používá pěkné přirovnání. Když říká, podívejte se na apoštoly, když se dozvěděli o zmrtvýchvstání Krista, při hrobě prázdný. Jan a Petr tam utíkají. Jan je mladší, má výhody, je mu dáno, doběhne k hrobu první, ale nevejde dovnitř. Počká na Petra a jeho nechá vstoupit. Tak možná i vy máte v mnohých věcech, jako Jan, dáno, že máte dobré nápady. A v církvi je dobře s tím nápadem přijít k tomu, kdo má zodpovědnost za řízení. Společenství mládeže může tak ve farnosti udělat mnoho. A znám farnosti, kde se na společenství mládeže pije chvála od všech, ze všech stran. No, samozřejmě není to jak vždycky a všude. Jsou i místa, kde se kritizuje. Co nejčastěji slyšíte vy jako kritiku, nevím, jestli to vy slyšíte, ale co se ke mně donese, tak bývá, jsou věčně pryč. Někdy jsou zahleděni do sebe a starají se jenom o své společenství. Ale myslím si, že takové vady na kráse se dají odstranit, když se na to člověk trošku zaměří. A to jsem vám chtěl říct jenom pár takových střípků z různých farností, čeho jsem si kde všiml. Společenství se sice musí někdy zatoulat, musí někdy se věnovat samo sobě, musí žít spolu, proto aby se formovalo, aby spolu něco prožilo. Tím, co se prožije spolu, tímto společenství roste. Ale nesmí se pořád jenom formovat. Když roste, musí taky něco vyzařovat ven. A myslím, že by se mělo věnovat nejdříve svým vrstevníkům. Třeba svatý Jan Bosco říkával, že nejlepšími apoštoly kluků jsou kluci. Myslím, že společenství mládeže by se mělo umět dívat kolem sebe a umět vidět ty, které by bylo dobré taky přizvat, věnovat jim pozornost, aby vaše společenství rostlo. A to ne jenom si vybírat ty, na kterých vidíme všechna P, ale umět vidět i ty, kteří mají třeba dost všelijakých nedostatků, ale je naděje, že když jim pomůžeme a dáme příležitost a možnost, že oni povyrostou. A potom je taky dobře, aby si společenství všímalo i těch, kteří třeba to společenství opouštějí. I to se vám možná občas stává.
že někdo se vzdálí. Ne, nemůžeme ho držet, ale můžeme k němu být pozorní. Vzpomínám třeba na jednu farnost, kde bylo dobré společenství mládeže, ale dvě holky ze scholy tak vycházely školu, se nějak začaly toulat moc po diskotékách, tam jedna měla takové zrovna nedobrou pověst, ta diskotéka. Všichni z toho byli smutní, říkali, no, tak ty holky musíme odepsat. Říkal jsem, jak to odepsat? Hoši, tak velcí kluci, tak běžte tam na tu diskotéku s něma. No, kluci šli, a když se vrátili, tak mě v neděli říkají předem, že oče, příště nám takové tvrdé pokání nedávejte. Kdo tam má blbnout mezi těma čtrnáctkama? Říkám, tak dobře, no tak když nechcete takové pokání, tak si vymyslete lepší. Ale řekněte mě, co uděláte pro to, aby ty holky se tam neutopily? No tak jsme přišli na to, že by bylo řešením udělat zábavu sami. Ale udělat i takovou, aby ty holky tam přišly, aby je to bavilo a přitom, aby to bylo kvalitou daleko lepší. Podařilo se. Ale dalo jim to teda zabrat, než takové zábavy byli schopni udělat. Bylo vidět, že se museli naučit mnoho z profesionálního, jak ty zábavy dělat, aby to bylo hezké. A hlavně, aby tam byl i ten duch, kterého tam chtěli najít. Tak se zvykli bavit spolu a jednou přišla poznámka, no jo, ale rodiče jsou kritičtí k nám, že nejsme vůbec doma. A přišel nápad, tak udělejme tentokrát Silvestra nejen pro sebe, ale pro rodiče. A Silvestr dostal název Mládež baví rodiče. A věřte, že bylo parádní to, jak mladí si lámali hlavu nad tím, co se těm rodičům bude líbit. Jako mají dát muziku, jaké hry a co mají dělat, aby ti rodiče opravdu měli radost z toho Silvestra. Myslím si, že se jim to skutečně podařilo, protože rodiče pak pěli chválu a i ty děcka, které mívali jaksi doma problémy, že pořád někam chodí, tak najednou byly od rodičů posílané, ale běž, já to za tebe udělám. A ta mládež našla i vztah k třetí generaci. Mládež mívala ve farnosti setkání vždycky v pátek večer, po mši, ale v tu dobu chodili taky babičky uklízet kostel. Babičky chodili s těžkýma kýblama vody z fary do kostela a tehdy jsme přišli na to, že by se nic nestalo, kdyby to setkání začalo o půl hodiny později a zatím se všichni vrhli na ten kostel. Za půl hodiny to měli hotové všichni. No, nikdo nechválil mládež víc než babičky. Ale našly se i takové situace, že tam byly rodiny, kde třeba tatínek do kostela nechodil, maminka s malým dítětem, které brečelo pořád, měla problém být v kostele. A tak velké holky přišly na to, tak dobře, my jdeme na první mši, a přes druhou mši budeme na faře hlídat děti těm maminkám, kterým nemá kdo pohlídat dítě. Fungovalo to. A nejvíc vám řeknu, mě překvapila jedna farnost, kde jsem jako biskup byl na vizitaci. A při mši zpívala mládež s kytarama, ale v tom sboru zpívali s mládeží i babičky. S kytarama. A ta vizitace byla v neděli kolem dušiček, takže odpoledne jsem s nimi byl ještě na hřbitově a měli jsme pobožnost dušičkovou, jak na hřbitově o památce věrných zemřelých bývá. A tam jsem ztratil dech úplně, protože tam zpívali babičky, ten pohřební sbor, zpívali pohřební písničky a ta mládež s nima.
tak jsem tak nějak bez dechu šel z toho hřbitova a říkal jsem, no s tím jsem se ještě nepotkal. A ty děcka mě říkali, no uče, farnost je jedna rodina, my jsme spolu. Tak takových farností bych si přál víc. No, možná by bylo lepší, kdyby teď místo mě takové perličky tady jste vyprávěli vy, protože vás je tady 3,5 tisíckrát tolik, než já, co tady povídám, a tak by se objevilo jistě daleko víc dobrých nápadů. Pokud, nebo ne nápadů, ale zkušeností, pokud je máte, bylo by dobře o nich dát nějak vědět, protože si myslím, že druhé mohou zase povzbudit. Nevím, jestli všichni víte o tom, že se v naší republice připravuje církevní sněm. To je záležitost, do které by se měla zapojit církev jako společenství. Ne, nebudeme vymýšlet žádnou novou nauku. Ta je dána. Ale my budeme hledat, jak v dnešních podmínkách my dnes v naší situaci žijeme, můžeme žít lépe. To, co žít máme. Protože mnohé věci jsou tady tak nějak, řekl bych, navyklé, zaběhlé z minulosti a dneska už je potřeba to dělat trošičku jinak. Různí mají zkušenosti s tím. A bylo by asi dobře, kdyby i mladí ve svých společenstvích se dovedli nad tím zamyslet a udělat si jakýsi sněmovní kroužek. Pokud se přihlásíte, dostanete i nějaký materiál pro sněmovní kroužky. A tam byste mohli trochu popřemýšlet a dát už svou zkušenost a svůj přínos. Rodina je nejstarší společenství na světě. Přirozené společenství, které vždycky bylo považováno za samozřejmé. I když prošlo nějakým kulturním vývojem, je to vždycky základ společnosti a u nás taky základ církve. Sice se zdá, že dnes prochází instituce rodiny krizí. Stoupá počet rozvodů, klesá stabilita rodiny, sílí individualismus, sobectví, nezávislost, ale ztrácí se jistota, zázemí. Dámy chodí málo na procházku s kočárkem, ale častěji s příčkem. Řada mladých lidí nepoznala, nezakusila krásu rodiny a proto ani nemá touhu založit skutečnou vlastní rodinu a tak jim prý stačí chvíli žít s partnerem anebo si pak pořídit dítě. Jak se dívá na rodinu církev? Rodina je společenství lásky, kde se rodí nový život a jeden druhému je v rodině oporou. Jako na vzor rodiny se díváme často na Josefa, Marii a Ježíše. Už včera o tom byla řeč. Ale můžeme se dívat i na samotnou Boží Trojici. Bůh sám žije ve společenství lásky. A všimněte si, to není jenom nějaká náboženská teorie, to je záležitost našeho docela konkrétního života. Všimněte si, že v Trojici je to tak, že otec dává všechno synovi. Syn je výrazem otce. Otcovo slovo od věčnosti. Ale byla mu dána veškerá moc. A syn zase říká, že nedělá nic bez otce. Ve všem plní otcovu vůli. Jeden je tu celé pro druhého, jeden žije v druhém. Jsou spojeni dokonalou láskou Ducha Svatého. Dokonale šťastné společenství. Není to vzor pro rodinu? Vymalujme si před očima obraz takové rodiny, kde jeden žije pro druhého. Manželé, děti, prarodiče,
svobodně a z lásky dává všechno jeden druhému. Každý se dívá nejen svýma očima, ale i očima toho druhého. Žije nejen s ním, ale i jaksi v něm, protože se vžívá do druhého. Sdílí s ním všechny zkušenosti, zkoušky, problémy, ale i radosti. Jeho největší radostí je štěstí toho druhého. Jsou v dokonalé harmonii. A přitom nejsou stejní. Liší se. Každý je originál. A odlišnost jim nevadí. Navzájem se doplňují. A věřte, není to jen momentální záležitost, ale trvalá hodnota, která dává jistotu a pokoj. No řekněte, není to nádhera? To přece stojí za to zkusit. I přes lidské chyby a slabosti je to možné. Ale uvažuje-li o rodině mládež, pak myslím, že to musí být ze dvou pohledů. Jednak současného, kdy myslí na rodinu se svými rodiči a sourozenci, a jednak z pohledu do budoucnosti, kdy myslí na rodinu, kterou snad jednou založí. V jednom jsme si všichni rovni. Žádný z nás si nevybral rodinu, ve které se narodil. Rodina z její situací je nám prostě daná. A nemá smysl říkat žádné kdyby. I když je mezi nami, mezi rodinami rozdíl, každá může být svým způsobem hezká, pokud se o to její členové snaží. Někdy se sice stane, že se snaží každý po svém, jak už o tom byla řeč, a nerozumí si, nebo dokonce to někdo i v zklamaně vzdá. Ale nikde není psáno, že harmonie a štěstí rodiny záleží jen na rodičích. Myslím, že děti mají stejnou možnost přispět ke zlepšení, či dokonce záchraně rodiny. A znám řadu případů, kde to byly děcka, které zachránily manželství rodičů. Když viděli nedostatek harmonie, začali být sami těmi, kteří tam přinášeli porozumění, kteří začali naslouchat a kteří začali spojovat, kteří začali vytvářet atmosféru spokojenosti a štěstí. Ba dokonce by se dalo vyprávět o celé řadě rodin, kde to byly děti, které první objevily víru a pak k ní přivedly rodiče. Tak jak jsme hovořili o společenství, pokud v něm něco skřípe, že třeba začít milovat, to též platí o rodině. Většina problémů se skutečně dá vyřešit tím, že se začne upřímně milovat. Rodina je ale taky přirozeným prostředím výchovy. Ve výchově nepůsobí jen rodiče na děti. Věřte, že i děti jsou často vychovateli. Často se dospělí zamyslí nad tím, co říkají dětem a nejednou se zastydí před poctivostí a opravdovostí dětí. A řeknou si tak celý to po nich, musím začít znovu sám. Ale řada velkých dětí má problém, protože si myslí, že už jsou dospělí a nepotřebují rodičovskou výchovu, ale jejich rodiče to nechtějí uznat. Mají názor opačný. Kde je hranice? Pozná se podle roku? Myslím si, že hranice je tam, kde mladý člověk se začne vychovávat sám a začne se chovat jako zodpovědný. Ale řekli jsme, dnešní rodina nám byla dána.
ta, kterou mladý člověk chce jednou založit, se liší především tím, že tam není nic daného. Ta se vytvoří naprosto svobodně. Pro tu rodinu si vybírám partnera, s kterým začnu uskutečňovat ideál, který mám. Já nechci dlouho hovořit o partnerských vztazích, věnoval se tomu včerejšek. Ale aspoň jedno bych chtěl říct. To společenství, které chci založit, mám v představě a teď si k tomu vybírám konkrétní prvky, z kterých tu představu budu realizovat. Zásadní věc je, že ji nebudu realizovat sám. Budeme ji realizovat dva. Proto musím najít takového partnera, který bude schopen spolu se mnou hledat jakousi společnou představu té ideální rodinky, jakou chceme mít. Samozřejmě realita se obyčejně od ideálu trochu liší. A nenajdu člověka, který bude mít všechna P. Vždycky mu bude něco chybět. Ale já si musím rozumně zvážit, jestli chci založit společenství rodiny jako malé církve, jestli mě k tomu pomůže člověk, který Krista nezná, nebo člověk, který není ochoten se mnou tu víru sdílet a žít. Jistě musím zvážit i další věci. Jak vypadají naše rozdíly a naše podobnosti. Realisticky bych měl vidět, jestli těch rizikových bodů, které zase naopak proti těm P se tam nacházejí, není příliš mnoho. A znovu bych ještě připomněl, co tu zaznělo včera, že i manželství je povolání. Není to samozřejmé, že se žení každý. Měl bych se ptát, jestli mě Bůh k tomu volá, jestli mě k tomu dal předpoklady. A tak jako za kněžská řeholní povolání se lidé modlí, tak je dobře, aby se člověk modlil za to, aby dostal povolání. Třeba povolání k manželství. Jestli od začátku stavíme na Pánu, pak myslím, že bude jasné, že manželství je pro oba cestou ke svatosti. Totiž chtějí-li spolu být šťastní pořád, a já si neumím představit, že by dva říkali, já tě mám strašně rád a chci s tebou žít ještě týden. No? Ale každý říká vždycky věčnost. Ale věčně spolu ti dva mohou být šťastní jenom v nebi. Jinde štěstí není. Jestli bude jeden v nebi a druhý v pekle, no tak nebudou spolu šťastní. Jestli budou spolu v pekle, tak tam šťastní být nemůžou, protože včera to byla krásná řeč o tom, že v pekle je strašná izolovanost, tam nikdo s nikým není, tam je každý sám. A tak chcou-li být opravdu ti dva spolu šťastní věčně, tak jim nezbývá opravdu nic jiného, než se snažit spolu dostat do nebe. A je dobře, když člověk na to myslí už od začátku. Jenže někdy není lehké, aby si to ti dva řekli. Vzpomínám na jedny snoubence před mnoha lety, s kterými jsme tak jako povídali i o tom, jak, protože jsme spolu byli v kontaktu dost dlouho před jejich svatbou, a nastal tam problém, že oni spolu žili předmanželsky už v té době známosti. On byl konvertita, on našel cestu k Bohu předtím. Teď, když to objevil, tak říká, no já bych to chtěl teď žít jinak. Já se chci připravovat, ale neměl odvahu jí to říct. Ale začal sám se snažit žít opravdu zbožně.
Ona přitom do kostela chodila. On se snažil i zachovat čistotu teď. Ona si myslela, že ji přestal mít rád. Tak to mezi nimi bylo špatné. Když to bylo mezi nimi špatné, on bohužel povolil, aby ji neztratil. Pak zase ona došla na to, že on objevil víru a že ona by měla v té víře zabrat víc, tak se začala snažit, ale zase mu to neřekla. A teď on zase si myslel, co s ní je. Až došli k tomu, že si konečně jednou sedli a teď si řekli, my dva přece musíme jít k Bohu společně. Není možné, aby se stal jeden svatým a druhý ne. A od té doby, kdy si to řekli, to ti dva mladí zvládali. On byl z takové party, no, měl dřív takových moře hospodských kamarádů. A jedno mě na tom, jak si nemůžu zapomenout. Chodili hodně na tramp. A když měli spolu nějaké další kamarády, vždycky přitáhl nějaké další. Stalo se samozřejmostí, že oni trampy se při ohni večer modlili. Začal za mnou chodit s tím, jestli nemám další nový zákon, že tam někdo chce. No tak jsem zháněl pořád nové a nové. Jednou říkal, že dělali sečení s ochranářama nějakých luk. A večer na chatě se všichni bavili. A jednomu klukovi tam přinesl ten nový zákon a ten mezi ně nešel. Šli pro něho, říkali, tak pojď gohni. Ne, já to musím dočíst. Byl to objev. Tito dva mladí lidé pak přitáhli obrovskou partu těch, kteří kolem nich narostli jako velké společenství, kteří našli cestu k víře. A pak rodinka rostla, dětí přibývalo, ale on chodil pravidelně dál jednou za týden mezi ty své kamarády do hospody. Zajímavé bylo, že se spolu napřed doma pomodlili růženec a nešpory a on pak šel do hospody. Jako vyslanec, který tam jde dělat apoštolát. A že tam nejenom, že tam nepopíjel, ale že tam ten apoštolát dělal, je vidět z toho, že po pomalu 20 letech od té doby se nedá na prstech spočítat, kolik lidí přitáhl znovu k víře a znovu k ideálu šťastného a hezkého života. Tam, kde člověk, nebo kde ti dva, zakládají rodinu opravdu na božích zásadách, kde mají otevřené srdce pro Boha, a ti dva se fakt spolu dovedli modlit. Těm dvěma záleželo na tom, aby se Bohu líbili, aby všecko dělali tak, jak Bůh chce. Tak potom i kolem nich roste společenství církve a společenství dalších krásných, šťastných rodin. Takže tam potom je vidět, že ta rodina je opravdu i malou církví, kde v církvi musí být přece taky modlitba, musí tam být oslava Boží a musí tam být oběť. Bez toho by to nebyla církev. Oni přinášejí oběť. Oni se posvěcují vzájemně. A to společenství pak nese požehnání pro celé okolí. Je vidět, že žijí i to své kněžství v církvi. Všeobecné kněžství. A tak, jestli dnes hovoříme o společenství, poslední věta patří společenství církve, které se vytváří kolem kněze. Hovořili jsme hodně o rodině, ale rád bych řekl, že právě v minulých dnech vyšel krásný dokument v Římě o kněžství, o kněžské službě. A už v názvu toho dokumentu se říká kněz jako ten, který slouží svátostmi, jako ten, který hlásá Boží slovo a jako ten, který je středem společenství církve. Myslím, že ten, kdo v sobě cítí, že jeho srdce je hodně naplněné Bohem a že jeho srdce je hodně široké, že by mu ani jeho rodina nestačila, může uvažovat o tom, jestli ho Pán nevolá právě k tomu, že by měl v církvi být středem
pro společenství daleko větší. Kde se zřekne něčeho, kde se zřekne své rodiny, ale zakusí radost a opravdové štěstí veliké rodiny, která roste kolem něho. Jestli můžu říct svou zkušenost, tak vám řeknu, že to, co mě hlavně vedlo k rozhodnutí pro kněžství, bylo kdysi právě společenství. Jako student, když jsem objevil společenství, tehdy to nebylo tak jako dnes, a objevil jsem tolik věcí, tak jsem si říkal, ale to si nemůžu nechat pro sebe. To chci dávat dál. A když jsem hledal cestu, kde bych mohl nejlíp rozdávat z toho, co jsem objevil, tak jsem zjistil, že pro mě je to v kněžství. A dnes můžu říct, že jsem přesvědčený, že jsem se nespletl. Přeju vám, ať poznáte každý, k čemu vás Pán volá. A ať zakoušíte radost z toho, že Bůh ve vás působí a skrze vás působí, že roste kolem šťastné společenství lidí, ať už v rodině, v partě, ve farnosti, protože to je něco, co můžeme nabídnout té společnosti, která žije kolem nás. Mnozí z nich říkají, že jsme dnes v krizi a tak dál. Já myslím, že by to byla škoda času, kdybychom se zabývali takovými problémy. Ale vidíme, že je-li kolem nás tma a my máme v ruce světlo, pak nemusíme zkoumat tajemství tmy, ale s tím světlem do ní vstoupit a bude to přece nová skutečnost. I když každý se rozhoduje sám za sebe, jen se podívejte kolem, kdyby každý z nás byl světlem, je možné, že by ještě kolem nás byla nějaká tma? Čau.